Čau lidi, tohle video se bude týkat jenom jediného tématu, a to, kde jsou videa z private serveru. Pro ty z vás, kteří to náhodou nezaznamenali, tak jsem vydal asi před třema dněma video, jak hraju na private serveru, a včera jsem vydal video, jak to stáhnout. Obě videa jsem ale musel dneska ráno smazat, a to kvůli tomu, že mi to mamka prostě nedovolila nechat na YouTube, protože si myslí, že je to nelegální. Nelegální ty videa samozřejmě nebyla, ale je pravda, že bych za to mohl dostat nějaký strike nebo ban. A tak jsem ty videa musel stáhnout, ať jsem chtěl nebo ne. Kdyby to bylo na mě, tak bych tam ty videa klidně nechal, ale hold, mamka poručila, nedá se nic dělat. Samozřejmě mám ještě druhý plán, a to je, že bych si založil druhý kanál a dal ty videa tam. Otázka je, jestli mi to mamka taky dovolí. Pokud ano, tak najdete v popisku na ně odkaz, pokud ne, tak hold, máte smůlu i já mám smůlu. Sorry jako. To by byl konec tady tý krátký informačky. Nemůžu za to, hold, sorry, a uvidíme se zase někdy příště. Takže zatím, čus.